zapasach, a je po nich. To bude bolet. Vyřadili jsme je. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Přátelské vozidlo zničeno. Nepřátelské vozidlo zničeno. Tahle prošla přímo skrz. Zasili jsme pancíř. Dostali to. Nepřátelský tank s neškodněm. Je po nich. Najdi nám další cíl. Nepřátelský tank s neškodněm.
vozidlo zničeno. Vyřadili jsme je.